vítejte u mého prvního videa a když je toto první video, tak bychom si mohli dát nějaký fakty o mně. Takže první fakt. Jsem Sabina, je mi 15 let a jsem z Ústí nad Labem. Oblíbená barva černá. Nesnáším růžovou, ale mám růžový pokoj. Chodím na hodiny zpěvu, ale nebaví mě to. Oblíbené jídlo, lazaně a Čína. Její číslo asi 7 a 69. Můj oblíbený youtuber je Gogo, Explo, Smusa a Denis. Jsem nezadaná. Mám 2 bratry. Chci psa, ale nemůžu, protože bráchové mají alergii. Mám ráda fotbal, tým Barcelona. Nesnáším